Paní Zuzana Ceralová-Petrofová je jednatelkou společnosti Petrof. Dobrý den. Dobrý den. Dovolte, abych vám pogratulovala 150 let té slavné, krásné české značky. To je pěkné výročí. No, tak my jsme taky rádi, že jsme se toho rožili. A za těch 150 let musím říct, že se nám střídali jak pěkné časy, kdy jsme prodávali hodně hudebních nástrojů, tak i časy, kdy jsme měli krizi a museli jsme si poradit. Jaké jsou časy teď? Teď jsou časy velice dobré, protože prodáváme čím dál víc pian. Když se ptáte, na jaké trhy, tak řeknu na východ od České republiky, především země bývalého Sovětského svazu, Čína, Japonsko, Austrálie, Singapur. A vlastně trošku mě mrzí, že neprodáváme už tolik jako dřív do Ameriky a do západní Evropy, protože pořád je tam patrná známka krize. No ale takový čajkovský, ten zní na vašem nástroji. No určitě, tak musím říct, že naše nástroje jsou nejenom pro profesionální hráče a pianisty klasické hudby, ale i pro jazzmeny a pro barové hráče, řekněme. Je taky důvod, proč pořádáme už druhým rokem soutěž Barový pianista, abychom vrátili živou hudbu mezi lidi na pódia, do restaurací, kaváren a vlastně, aby naše nástroje hrály pro radost. Jaká je ta vaše současná výrobní řada? Velký ohlas sklidil poslední model Antonín Petrof. Antonín Petrof, to je takové překvapení pro příští rok, kdy slavíme skutečně tu 150. A je to vlastně poslední nástroj z naší dílny výzkumu vývoje. Na něm se pracovalo zhruba 5 let a jsou v něm patrny všechny prvky nejmodernější technologie z naší branže a hlavně jsme se řeknu, mazlili i s tím zvukem, aby prostě to byl takový ten romantický, petrofácký zvuk, který bude ladit každému uchu. Máte za sebou slavnou minulost, velmi dobrou současnost. Co připravujete do budoucnosti? No tak máme v řadu projektů, které bychom rádi zrealizovali. A už jsem mluvila o Barovém pianistovi, což je velice úspěšný projekt a to už bude pokračovat druhým rokem. Letos ke konci roku otevíráme muzeum Petrov, kde bude vlastně průřez tou 150-letou historií, tak jak to prostě bylo a co jsme všechno vyráběli. A v dalším roce bychom rádi zrealizovali projekt takové multifunkční hudebně zábavné centrum, protože máme jednu velkou průmyslovou halu a myslíme si, že stejně tak jako dělá David Koller Meat Factory, tak bychom rádi něco podobného přenesli i do Hradce Králové. Najdeme vás tedy tradičně v Hradci Králové. A kde ještě si mohou zájemci prohlédnout vaše nástroje? Tak my máme 2 showroomy, jeden je v Hradci Králové, v centru města a druhý je v Praze, na Jungmannově náměstí. A samozřejmě kdykoliv jsou možné prohlídky do továrny nebo právě do toho nově otvírajícího se muzea. Takže pian máme dost a můžete chodit a kupovat. Tak to je krásná pozvánka. No a kdyby někdo chtěl získat nějaké informace na internetu, kde je najde? Tak určitě standardní stránky www.petrof.com, tam se najde úplně všechno. Já vám děkuji za rozhovor a přeju minimálně dalších úspěšných 150 let. Já taky děkuju. Naschledanou. Co by popřál Matyáš Novák společnosti Petrof ke 150-letému výročí? Tak já bych společnosti Petrof samozřejmě popřál hodně štěstí. Popřál bych jí, aby vyrobila co nejvíce takových inspirativních modelů, jako jejich poslední model Antonín Petrof, a aby se jejich nástroje dostaly do co nejvíce prestižních síní světa. Tak já bych chtěl firmě Petrof popřát do dalších let, aby si udržela ten standard kvality u všech výrobků, který má, a také hodně umělců, kteří by ty nástroje vyhledávali a hráli na ně s takovou chutí, jako na ně hraju já. Thank you.
Petrov bych určitě popřál, aby se jí dařilo stejně nebo líp jako teď. A další 150.